Takže, ahoj. Ahoj. My jsme 2 šturmovky a chceme vám ukázat, jak budeme jíst úplný kraviny. No, snad to zvládneme a snad nám z toho nebude blbě. No, určitě to nebude do školy. No, tak nechci si chutnat. Připravili jsme si tu olej a sůl. No, takže uvidíme. pardon, to naše kuba. A zkusíme buď to spojit dohromady, anebo to udělat samostatně. Tak začneme olejem. Tak jo. Tak nalej. Dobrý. Na druhou. Bude tvoje. Máme tady samozřejmě i takhle 2 vody ve skleničkách, jo. A když nám bude blbě, tak se napijeme. Dobrý, tak nechte si chutnat. 3, 2, 1, teď. To je fakt nechutné. Ještě, že tady máme 1 misku. Fuj, to je hnusný. To kdybyste věděli, jak to chutná, to je úplně takový fuj, úplně. To je fakt ale hnusný, jako. Nikdy to nezkoušíte, je to fakt nechutný. Fuj. Další, tady máme tu sůl. Tak. Já se ještě nebudu už jenom trošičku. Jinak mi z toho blbě. Tak, nechte si chutnat. Ano. 3, 2, 1, teď. Tohle byla trošička. Poblíž se z toho. No to nám to pořádně pročistilo hubu víc než nějaký Mentos, ty vole. Já to mám furt v hubě. Fuj. To vypadá, když jsem plivala krev. No, jasně. No jo. Tak. Fuj. Takže, to bylo to první video. A druhý Těšte bude se. s moukou, takže se Jo, těšte. těšte se na další, to snad uděláme ještě dneska, že? A ještě to nikdy neskoušejte.